Dobrý den, jmenuji se Eduard Novotný a jsem starosta obce Víceměřice. Nacházíme se před budovou zámku, kde je sídlo naší příspěvkové organizace Domův u Rybníka Víceměřice. Moje jméno je Felipe Sánchez López, jsem ředitelem organizace Domov u Rybníka vo Víceměřiciach a vítám vás v našej organizácii, kde pripravujeme rozsiahlu výstavbu nového pavilónu určeného pre budúcich klientov Alzheimerovou demenciou. Cílem každého projektu jsou investice. Proto jsme pro vás připravili transparentní účet a číslo vidíte tady pode mnou. My věříme, že nás podpoříte. Ještě jednou připomínám všem divákům náš transparentní účet, který vidíte tady pode mnou. Takže, pane řediteli, co tento náročný objekt všecko přinese? Tak v prvom rade přinese 36 nových miest pre našich budúcich klientov, a veríme, že aj kvalitnejšiu starostlivosť v danom regióne. Áno. A teď dôležitá vec, pane starosto. Kdo to všechno zaplatí? Tak projekt se pohybuje v částce 65 milionů korun. Část bude hradit Ministerstvo práce a sociálních věcí z dotace, část bude hradit Olomoucký kraj. Áno. Ale samozřejmě nemalá částka zůstává na naši malou obec Víceměřice. Vy to musíte vědět, kolik vás to bude stát. Cena se bude pohybovat do 10 milionů korun. Je to hodně, co? Je. Pánové, pojďme si na to připít. A heslo zní, společně to zvládneme.